Podle mého vkusu a mého pevného přesvědčení věda a výzkum v České republice, stejně jako oblasti vzdělávání, jsou velice atomizované, což skutečně stěžuje, řekl bych, debatu o těch zásadních problémech, které společnost by měla řešit dnes i v budoucnosti. Podle mého názoru jenom spolupráce řady oborů nás posune dál nejenom v technologiích, ale také v tom přemýšlení o společenských problémech. A možná bych uvedl jeden příklad řešení klimatické krize. Samozřejmě na jedné straně spočívá v tom, že budeme vyvíjet nové technologie, ale zároveň je to otázka, výzva, která směřuje hluboko vnitra lidské duše, nebo se velice dotýká lidské mentality, způsobu chování člověka, jeden druhému, přírodě. A toto jsou všechno výzvy, které je nutné řešit dohromady a nikoli v separací. Takže multioborovost pro mě je v zásadě podmínka sine qua non pro to, aby lidstvo vyřešilo své zásadní domácí úkoly v příštích 10 až 50 letech. Bez multidisciplinarity nebudeme úspěšní. Já bych možná to období těch 30 let vymezil dvěma knihami, které pro mě jsou zásadní, proto abych mohl přemýšlet o těch třech dekádách, o vývoji. A jejich názvy jsou symbolické. Tou první knihou, která byla vydána těsně před rokem 1989, je ta známá kniha amerického politologa Francisa Fukuyamy o konci dějin, v nichž Francis Fukuyama předpovídá vítězství liberální demokracie, což také bylo očekávání značné části české společnosti v roce 1989 a dlouho po ní. Na konci, kdybych se měl dostat do roku 2019, tak na konci tohoto procesu stojí kniha, která byla napsána už okolo roku 2000, tuším. To je kniha Jiřího Dienstbiera Odsnění k realitě. Takže zatímco ta doba po roce 1989 byla podobná tomu snění, česká společnost sněla o lepší budoucnosti, z dnešního pohledu možná poněkud naivně také. Tak vlastně postupem doby, jak šel čas, tak se společnost postupně z toho snění probouzela, otevírala oči a začala se ocitat v té každodenní realitě, někdy možná trošičku drsného světa. A já se trošičku obávám, že konsekvence toho probouzení, které ale kdy bylo nepříjemné, zažíváme my dnes v roce 2019. A hlavními projevy jsou samozřejmě růst populismu, nacionalismus, který v 90. letech podle mého názoru nebyl příliš silný české společnosti, zatímco dnes skutečně poměrně rezonuje ve veřejném prostoru. S tím bohužel také souvisí určitá nechuť, možná až nenávist určitých částí společnosti k přistěhovalcům, k lidem, kteří potřebují pomoc. A s tím také souvisí pro mne až licoměrný postoj České republiky poslední dobou k členství v Evropské unii, což mě skutečně naplňuje hlubokou lítostí. Na druhé straně domnívám se, že rok 2019, možná rok 2020 by mohly být určité milníky, mohla by následovat určitá katarze, protože přece nám pevně věřím v to, že občanská společnost v České republice existuje, že už je poměrně silná a má velkou víru v občanskou společnost, v liberální demokracii a ve svobodu. Takže chci věřit v to, že se snad nacházíme v tom nejlepším bodě, kde bychom mohli zase stoupat nahoru.